největší hradní a zámecký komplex v České republice, patří k nejvýznamnějším památkám ve střední Evropě a je přímo čítaný... Martine, to stačí. Jaký to bylo dneska při nahrávání pro Zálety s Jitkou? Bylo to úplně skvělý, šlo to samo, občas se teda trošku muselo něco popilovat, ale v podstatě si to sedlo, takže výborný. Martine, já se zeptám, učil ses texty kdy, jak hodně? Já jsem se úplně neučil, ale snažil jsem se číst co nejvíc, protože samozřejmě jsou tam slova, které jsou trošku krkolomnější, ten jazyk si na to musí, řekněme, trochu zvyknout, takže 3 dny jsem si to asi pravidelně četl. Teď mě zajímá tě historie nebo nezajímá? Rád cestuješ? Cestuju mile rád po Evropě třeba a historie je tak jako okrajově, úplně nechodím do hloubky. Co to znamená do hloubky? Že ty se bojíš jako plavat? No to ne, to rád plavu, ale zase jako vše moc informací trošku škodí mi přijde a hlavně to ta hlava úplně nepobere. Takže takový ty nejdůležitější zajímavosti, co je vtipný, co se snáš pamatuje. Jíš rád, Martine? Miluju jídlo, je to jeden z mých snad největších koníčků. Takže co jsi sežral posledního a strašně rád? Co jsem sežral posledního, tak dneska jsem měl zrovna svíčkovou s knedlíkem. To je geniální. Tak jo, Martine, měj se, prima zatím, ahoj. Děkuju. Ahoj.